jeden z těch, kteří objevili elixír mládí. Díky tomu se stal ve 42 letech nejstarším hráčem v dějinách České ligy. Ze všech brankářů má nejvíc vychytaných nul a také nejvíc titulů. Se Spartou ho vyhrál celkem 6krát a podepsal se i pod jeden slavistický. Jaromír Blažek, to je chlapec, který, to je ikona Sparty, že jo? Já ho znám především nejenom jako na hřišti, taky ho znám, protože spolu hráváme kulečník. Výborně hraje kulečník a tohle je brankář, který byl obrovsky kvalitní taky na lajně. Jeden z prvních brankářů, který dokázal i umět dále hrát nohama a měl vynikající přednosti především, když byla situace jeden na jednýho. To vyřešil perfektním způsobem. Fantastickým výkonem v derby na jaře 2003 vstoupil do historie soubojů dvou nejslavnějších rivalů. Chytal za 4 pražské kluby a všude byl jeho pronikavý hlas slyšet na hřišti i mimo ně. Ohromné charisma, silná osobnost, nezlomné sebevědomí. Jaromír Blažek.